Čau, čau lidi, vítá vás Vařečka Vrčka a dneska si zahrajeme Clash Royale. Máme tady lepší barvy a bude tam i pozadí na tady videu, příště nebylo. Tady to bude krátkej díl, lidi. Tady to bude jenom ukázka, z čeho to a ukážeme si, jak se to používá a potom bude delší, uvidíme, jak se nám tady to bude líbit. Takže máme tady novou postavičku, máme tady tohohle bojovníka na koni, pak tady máme nějaký netopír, nějaký kostlivce. A ještě nějakýho jednoho kostřelce, toho bychom si hned mohli přetáhnout a ukážem si ho lidi. Tak jo lidi, dáme si jeden zápas, ukážem si, jak se používají. Pak si k ním ještě něco řekneme. A pro tento díl se s váma rozloučím lidi. Tady to je takový malinký, menší díl, protože vám chci jenom ukázat, jak je používat takzvaně v praxi. Vidíte tam, tady to jsou jenom tři kostlivci, tamto, jak jich vidíte na té kartě víc, tak to jsou to. To je víc kostlivců, teď jsme vytvořili dobrou armádu těch netopírů, lidi. Co nám to zrovna povedlo. Jsme dali dobrou spolupráci. Tak jo, lidi, jdeme na to. Teď dáme sem dráčíka a uvidíme, co se stane. Jinak snažím se lidi, aby jsme prostě vyhráli, aby to vítězství bylo naše. Protože jenom přece natáčím to tak, aby jsme šli trošku příkladem těm ostatním. Ale když ne, nevadí lidi. Tak jednoho jsme dobili lidi. A jdeme na dalšího. Dáme netopíry. Dáme si netopíry a netopíry už nám zabili. Hodíme sudy k němu lidi. Teď nám dobili i oni. Tady to je taková ukázka jenom jak jako oni se chovají v těch akcích a tak, jak dlouho vydržej. Není to moc velký level. Teď je to třeba ten minulý videu, jste ho nemohli vidět, protože jsme ještě neměli na tom koni, jak teď běží. Tak, teď běží ty kostlivci, tady ty kostlivce jsme dostali nový, teď jsme vytvořili taky docela dobrou armádu lidi. Tak, a vyhráli jsme lidi. Vyhráli jsme lidi, vítězství je naše. Vítězství je naše lidičky, takže... Tak, ukázali jsme, jak jsou v praxi, jinak máme 441 pohárků. Od minulého dílu jsme získali jednu mapu a to je tato. Tady na té mapě můžete vidět, co se dá všechno získat. Dá se získat nějaký kostlivec, pak je tady ten netopír, to už máme, i toho kostlivce, nějaká ruka z hrobky vykoukává, potom je tady nějaká hradba a on z ní háže nějaký bomby, potom je tady nějaká lebka jako kapitán a potom je to nějaká lebka, která lítá na fukovacím balónu a hází dolů bomby. Jinak minulý díl jsme byli na této mapě a teď už jsme na této. Do tady té mapy nám zbývá nějakých 370, 360 pohárků. Budu se snažit do příštího dílu to získat lidi, aby jsme si ukázali další novou mapu. Jinak jmenuji se Vařečka Vrčka, budu rád za odběr nebo like. A pro toto video lidi, to bude asi všechno. Tak jo, čau.